Jde o dalšího výkladu, milí, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Příští týden pro vás bude jakoby cestou za láskou. Je to osoba, která vás může kontaktovat, chtít vás vidět nějakým způsobem, která respektuje nějaké vaše životní postoje, nějaké vaše životní rozhodnutí, které jste učinili. Snaží se ta osoba vás nějakým způsobem tolerovat. Láska. Příští týden se vás hodně bude dotýkat láska. A proč je to pro vás takový hořkosladký? Máte lásku, nemáte lásku? Nějaký jakoby pojem láska, to je pro vás docela těžký uchopit. Možná, kdybyste nebyli trošku raci, až já nevím, jestli to svědomí tolik nadutý. Nadutost. To naše. Urážlivost. Jak to není hned podle nás, tak je to špatně a už to nesplňuje nějaké naše požadavky a už jsme z toho depresivní, už jsme z toho smutný a máme a nemáme. A co bude to pro vás taky učení, jaci? Zjistit opravdu, co máte. Co z toho vlastně vy, z té lásky, celkově máte. Vy nejste sobečtí, vy lásku dáváte, rozdáváte. Možná někdy až moc a potom máte takový ten nedostatek té lásky. Ale téma příštího týdne bude pro vás rozhodně láska. Láska, cesta za láskou. A teď jenom na vás, jak vy tyhle ty emoce dokážete uchopit. Dojít nějakého toho hlubšího poznání. A to by se taky chtěl podívat sami do sebe, že? Dáváte emoce a lásku jiným lidem. Jste tady pro ně, to je všechno hezký. Ale co z toho doopravdy máte vy? Vy sami za sebe. Je spoustu druhů lásky, ale to je něco, co se ještě musíte naučit. Rozpoznávat ty lásky. Ty odstíny, ty... No, vidíte sami. Třeba budete příjemně překvapení. Ale láska je pro vás příští týden vaší životní cestou. A v té lásce a v tom, co všechno máte, tam máte dojít vnitřního naplnění. Skrze tu lásku. Jen kdybyste nebyli takový trochu s tím urážejícím se postojem. No, já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.